Zdravím vás na kanále Genies TV, kde společně rozbalujeme nejrůznější zboží z Číny. Pokud je vám méně než 20 let, pravděpodobně vás dnešní video nebude moc zajímat, ale nás starší, co jim lezou chlupy z nosu a sluší, to určitě bude zajímat. Objednával jsem si z AliExpressu zastřihovač chlupu právě na chlupy v nose, ale dá se využít na zastřihování obočí a tak dále. Uvnitř byl samotný strojek, dva nástavce, štěteček na čištění a manuál. Pomocí nástavců lze dosáhnout tří velikostí zastřižených chlupů. Do strojku se dává jedna baterka AAA, strojek stál v přepočtu 70 korun a doprava byla zdarma až ke mně domů. Na strojku je dioda, která nasvicuje místo, které zastřihujeme. Ještě bych chtěl připomenout, že když u předchozího videa, kde rozbaluji telefon Umimax, nazbíráme 400 lajků, udělám rozbalovačku na další smartphone. A chtěl bych poděkovat, že už nás je zde přes 3000, většina je dospělých a schopných si ty věci z Číny objednat. Moc si vážím každého odběratele. Nezapomeňte psát názor do komentářů na věci, které rozbaluji a vy už jste je taky vyzkoušeli. Sledujte taky kanál Lady Sašetky, kde najdete zajímavé rozbalovačky pro holky nebo tipy na dárky pro slečny. Když máš taky chlupy v nose nebo jsi holka a máš knírka, doporučuji si to objednat, dole pod videem nechám odkaz. A pokud nemáš chlupy v nose, dej like, měj se krásně a čus.